Jaké desetileté výročí se bude oslavovat 1. května? To vstup Česka do Evropské unie. Jsme vstoupili, bude to přesně 10 let, co jsme vstoupili do Evropské unie. Začátek, kdy Česko vstoupilo do Evropské unie. 10 let Evropské unie. A co je Evropská unie? Evropská unie je takový společenství, který usiluje o sjednocení Evropy. Evropská unie to je spolek zemí, co si mají navzájem pomáhat. Evropská unie je v podstatě takový společenství všech států, který se navzájem pomáhají, když je třeba krize nebo si dávají peníze a půjčují si takhle. Seskupení nějakých států, a nějakých republik, aby byly silnější. A myslíš, že to je správná cesta, to sjednocení Evropy, jako kam Evropa má jet? Myslím si, že ano. A proč? Že takhle by mohla být Evropa finančně silnější než samostatný stát. Aby se prostě mohla ty lidi studovat v zahraničí, aby mohli navštěvovat cizí země. Protože budeme rozhodovat jako celek a nebudeme jako za jednotlivý země.